milostným mežem. Vítám vás jménem vedení města Kryl a z pověření osadního výboru ve Strojeticích. Po tom programu, až odtančí naše nejmenší ratolesti, je to jejich premiéra a věřím, že se nám opravdu jejich vystoupení bude velmi líbit. Takže tady jsme viděli vystoupení, krásné vystoupení, premiérové vystoupení, Vizek Skrl a Sokolí. Já zase nad tou proměnou vysoké čelo, češ jak chceš, tu progresivní pleš, pod křivkou panovačních úst, teď vidím druhou bradu růst. Divím se, když se dovídám, že ty máš jiskru, švih a šaru, za dveřmi necháš všechem švih, na gauči usneš pantoflík a já pak z dlouhé chvíle snad mohu ti blondy počítat. Yeah.
Děkujeme. Tak první stavba byla jako na zahřátí. A druhá stavba bude Bacha na Bacha. Je to sice vážná muzika, ale my jsme trošičku z té vážnosti odebrali a zahrajeme vám to po svém.
Přejeme vám hodně zdraví, štěstí, mnoho pracovních úspěchů, kteří jste ještě v pracovním procesu, hodně lásky, kterou rozdáváte v rodinách. Můžete ji rozdávat i na svých pracovištích, bylo by to milé. A prostě všeho jiného. Vy jako ženy jste opravdu základ rodiny. Dobývaly se hrady, zámky kvůli vám. Važte si toho, hýčkejte nás. My vás máme rádi a my máme rádi, že nás hýčkáte. Takže všechno nejlepší, hodně zdraví. A žena stejně vládne. Vemte si třeba Merklovou. Ta by chtěla hrát umělá pití. Vynikající zpěvák. A muzikant. Přesně celá jejich rodina. Kdy v místním kostele od jedné hodiny bude to plakátováno, bude koncert.
Ani kvůli něj přebová. A už je mi horko. Se do nás, ať se nám ukáže, pak i právo sám.